Hrát hudbu Pink Floyd, tam je základní věcí slovo interpretace, protože to je hudba rocková. A v této hudbě mají lidi tendenci vyvyšovat hudbu autorskou oproti hudbě cizí. A málo kdy si uvědomují, že třeba klasická hudba je na interpretaci úplně postavená. Tam autor je úplně někdo jiný než interpret. Takže my to bereme nějakým takovýmhle způsobem, přistupujeme k tomu z téhle strany. Interpretujeme muziku, která se nám hrozně líbí, která je úžasná a líbí se to i fanouškům a tyhle si fanoušci to znají jenom z desek, jenom z nahrávek, takže když to chtějí slyšet živě, tak přijdou na nás, na revivalovou kapelu, kapelu, která oživuje vlastně tuhletu legendární muziku. No, hrajeme to po celé republice, hrajeme to v Německu, hrajeme to v Polsku, v dalších zemích a jsme rádi, že to můžeme hrát i v Plzni. Takže zdravíme všechny fanoušky do Plzně, v sále Alfa se nám určitě bude líbit. Loni jsme hráli v Šeříkovce, další krásný sál, ale tenhle ten je určitě hezčí. Takže těším se, že tenhle koncert dopadne dobře. When I was born and broken, find the day slips by. Ahoj, plzeňský fanoušky, zdraví Vojta z Pink Floyd Revival. Pokouším se dělat v ohně, no. Snad to vyjde, odpálí se to a bude to dobrý. Snad neuhoří Alfa, nerozhoří se. Tak já tady hraju na doprovodné kytaru. Není to úplně solová kytara, ale dalo by se říct, že je taky dost důležitá. Občas si nějaký solo střihnu, ale není to toho tak moc. Každopádně starám se i o projekce. Strávil jsem nad tím doma spoustu času. Stříhání videí, nahrávání videí, konvertace videí, no a všechno, co souvisí s videama. Tak během toho, co se budu ladit, tak pozdravím Plzeň, nesměle. To hrajeme vlastně po druhé. Je to tak, jo? Co? Ty vlastně hrajeme po druhé. A doufám, že ne naposled.